Gymnázium v České Třebové naplno využívá nepřítomnosti studentů. Opravy probíhají v plném proudu. Změní se nejen vnitřek budovy, ale i její okolí. Českotřebovské gymnázium se oprav jen tak nezbaví. Od začátku roku probíhal projekt, který je již hotový. Na gymnáziu v České Třebové probíhalo odvlhčení části suterénu gymnázia, kde se nachází šatny, sprchy a toalety pro studenty. Nyní se škola potýká s další rekonstrukcí. Předpokládané náklady jsou téměř 17 milionů korun. Všechny kabinety i učebny se budou pyšnit novými počítačovými rozvody. Do budovy přibude nejen bezbariérový přístup a malý výtah. Budeme mít především dvě nové odborné učebny, a to učebnu fyziky a biologie, včetně kompletního vybavení, tedy včetně výpočetní techniky, včetně nových tabletů, včetně interaktivní tabule, fyzikálních souprav a tak dále. Součástí projektu je zkrášlení okolí školy a vybudování biologického biotopu. Tak to by měl být takový hezký kout blízko budovy našeho gymnázia. Středem toho všeho bude jezírko s lávkou, které bude sloužit k různým biologickým pozorováním. Dále se ve venkovních prostorách bude nacházet posezení pro studenty kolem stromů, kryté stanoviště na kola i přístřešek pro kontejnery a kompostér. Vznikne nová sadbová úprava terénu, včetně skalky. Ty hrubé stavební práce, to znamená vybudování nových toalet, vybudování výtahu a ty počítačové rozvody by měly být hotovy do konce prázdnin. Dodávka vybavení a terénní úpravy vnějších prostor musí být hotové nejpozději do konce kalendářního roku 2018.